Dobrý den, jmenuji se Tereza Matuška Výborná a v dnešní řízené relaxaci se nejprve ponoříme do imaginace vašeho bezpečného místa, prostoru, kde se cítíte klidně, uvolněně a v bezpečí. Poté přejdeme k části autogenního tréninku, kde se budeme věnovat navození pocitů těžkosti a tepla v jednotlivých částech těla. Pokud si přejete, můžete si připravit deku nebo polštář pro ještě větší pohodlí. Tato relaxace je čas, který věnujete sami sobě, proto si dovolte odložit všechny starosti a očekávání. Nemusíte nic kontrolovat ani řešit, jen naslouchat mému hlasu a svému tělu. Možná se vám hned nepodaří zcela se uvolnit nebo se naladit na tuto chvíli a to je úplně v pořádku. Je přirozené, že se nám v hlavě honí různé myšlenky nebo pocity. Nemusíte s nimi nic dělat, jen si jich všimněte a nechte je projít. Myšlenky přicházejí a zase odcházejí. Stačí se vrátit zpět ke svému dechu nebo k mému hlasu. Předtím, než začneme, si prosím najděte pohodlné místo. Můžete si sednout do křesla, opřít se o polštář, nebo si lehnout na podložku či postel. Zkrátka tak, aby vám bylo příjemně. Až budete připraveni, zavřete oči a soustřeďte se na svůj dech. Začneme 3 hlubokými nádechy a výdechy. Nádech nosem a výdech ústy. Ještě jednou nádech nosem. Cítíte, jak se břicho jemně zvedá a výdech ústy. A naposledy nádech do břicha a výdech. Nechte svůj dech plynout přirozeně, pravidelně. Představte si, že se nacházíte na místě, kde se cítíte naprosto bezpečně a klidně. Toto místo může být skutečné, třeba místo ve vašem domově, na zahradě, v přírodě, nebo to může být místo zcela imaginární, jakékoliv, které si dokážete představit. Podívejte se kolem sebe. Jak to místo vypadá? Jaké barvy vidíte? Je zde světlo nebo stín? Jaké zvuky slyšíte? Jakou cítíte vůni? Představte si, že tohle místo vás objímá jako jemná, příjemně těžká deka. Vnímáte klid a bezpečí, které vás naplňuje. Každým nádechem vdechujete klid a s každým výdechem odchází napětí. Projděte se tímto místem nebo si sedněte a vnímejte jeho přítomnost. Jak se vaše tělo uvolňuje, všimněte si, že zde jste naprosto v pořádku.
Nemusíte nic dělat, jenom být. Zůstaňte tady ještě chvíli. Vnímejte pocit bezpečí, který vás nerušeně obklopuje. Následně přejdeme k autogennímu tréninku, ve kterém se zaměříme na pocity tíhy a tepla. Začneme vaší pravou rukou. Uvědomte si své rameno. Vnímejte, jak svaly na pravém rameni povolují a jak s každým výdechem cítíte, že je rameno klidné a příjemně těžké. Pomalu si představte, jak se uvolnění přesouvá z ramene dolů k pravému lokti. Vnímejte, jak se v této oblasti šíří klid a teplo. Nyní se zaměřte na pravé zápěstí. Představte si, jak se napětí rozplývá a zápěstí se stává nejen těžkým, ale i příjemně teplým. Pokračujte ke každému prstu na pravé ruce. Palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček a malíček. Každý z nich si vnitřním zrakem prohlédněte, jako byste cítili, jak jimi proudí příjemné teplo a uvolnění. Vaše pravá ruka je těžká a teplá. Nyní přesuňte svou pozornost k levé ruce. Začněte levým ramenem. S každým výdechem si představte, jak napětí z této oblasti odchází. Vnímejte těžkost a hřejivé teplo, které se zde rozlévá. Pokračujte pomalu k levému lokti. Cítíte, jak se loket uvolňuje a je příjemně těžký. Zaměřte se na zápěstí levé ruky. Uvolnění se rozšiřuje a zápěstí je těžké a příjemně teplé. Nakonec si vnitřním zrakem projděte prsty na levé ruce. Jeden po druhém. Palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček a malíček. Každý prst je klidný, těžký a obklopený příjemným teplem. Vaše levá ruka je těžká a teplá. Přeneste svou pozornost na pravou nohu. Začněte u kyčelního kloubu. Představte si, jak se svaly kolem něj uvolňují. Pokračujte na pravé stehno. Cítíte, jak se stehno naplňuje příjemnou tíhou a vnímáte, jak teplo proudí do svalů.
Pomalu přejděte k pravému koleni. Napětí se rozpouští a koleno je klidné a těžké. Zaměřte svou pozornost na pravé lítko. Vaše lítko se uvolňuje a je těžké. Vnitřním pohledem si prohlédněte pravé chodidlo a prsty na pravé noze. Palec, druhý prst, třetí, čtvrtý, malíček. V každém prstu je příjemná tíha a teplo. Vaše pravá noha je těžká a teplá. Přeneste svou pozornost na levou nohu. Začněte u levého kyčelního kloubu. Představte si, jak napětí odchází. Pokračujte na levé stehno. Vnímejte, jak se tíha a teplo šíří do svalů, jako by se stehno rozplynulo do podložky. Přejděte k levému koleni. Představte si, jak se koleno stává těžkým, klidným a obklopeným příjemným teplem. Nyní levé lítko. Vnímejte, jak teplo proudí skrze tuto část nohy. Nakonec si prohlédněte chodidlo a prsty na levé noze. Palec, druhý prst, třetí, čtvrtý a malíček. Vaše levá noha je těžká a teplá. Svou pozornost přeneste na oblast trupu. Začněte u hrudníku. Vnímejte, jak se svaly mezi žebry uvolňují. Každým výdechem se hrudník stává klidným a naplněným příjemným teplem. Pokračujte dolů ke spodní části zad. Svaly okolo páteře se uvolňují. Záda jsou těžká. Vnímáte, jak se teplo rozprostírá po celé délce zad. Zaměřte se na oblast břicha. S každým nádechem cítíte, jak se jemně zvedá a s každým výdechem se stává těžkým a naplněným teplem. Celý trup je nyní klidný, těžký a teplý. Pomalu přejděte ke krku. Vnímejte zadní stranu krku a uvědomte si, jak se svaly pod vaší pozorností uvolňují. Každý výdech vám pomáhá uvolnit tuto oblast ještě více. Teplo se šíří od krční páteře vzhůru až k hlavě.
krk je těžký, uvolněný a příjemně teplý. Nyní se zaměřte na svou hlavu. Začněte temenem hlavy. Vnímejte, jak se napětí rozpouští a v temení hlavy se rozlévá tíha. Těžkost a teplo se rozlévají od temene dolů po stranách hlavy. Přejděte na čelo. Představte si, jak se svaly na čele hladce uvolňují, jako by byly jemně vyhlazené. Teplo se šíří celou oblastí čela, které je klidné a uvolněné. Zaměřte svůj vnitřní zrak na spánky. Spánky jsou klidné, těžké a příjemně teplé. Nyní věnujte pozornost očím. Teplo se šíří kolem očí a pomáhá jim plně se uvolnit. Přesuňte se k tvářím. Vnímejte, jak se uvolňují všechny svaly v této oblasti. Napětí odchází s každým výdechem a tváře jsou klidné, těžké a příjemně teplé. Nakonec zaměřte svou pozornost na čelist a rty. Představte si, jak se čelist povoluje a všechny svaly jsou uvolněné a klidné. Celá vaše hlava je nyní klidná, těžká a naplněná teplem. Nyní si uvědomte, jak klidné a uvolněné je vaše tělo. Pokud někde v těle cítíte napětí nebo neklid, vůbec to nevadí. Nesoudíme to, ani se na to nezlobíme. Stačí si toho pocitu jednoduše všimnout. Můžete se rozhodnout zaměřit svou pozornost na tuto oblast, jako byste ji svým vnitřním pohledem jemně objali. Na chvíli se v tomhle pocitu těžkosti a tepla zastavíme a jen ji vnímáme. Pomalu se společně začneme vracet. Nechte svou pozornost jemně směřovat zpět k okolí. Začněte tím, že si uvědomíte svůj dech. Postupně začněte probouzet své tělo. Začněte u prstů na rukou a nohou. Jemně s nimi pohybujte, protáhněte je.
Pokračujte zápěstími, kotníky, celými pažemi a nohama. Až budete připraveni, mírně otočte hlavu ze strany na stranu. Pomalu otevřete oči. Nechte si chvíli na to, abyste si všimli světla a okolí, ve kterém se nacházíte. Uvědomte si, jak se teď cítíte. Díky, že jste si dnes udělali čas na tuto řízenou relaxaci. Doufám, že pro vás byla prospěšná a pamatujte, že se k této relaxaci můžete vrátit kdykoliv budete cítit potřebu. Mějte se krásně.